Čus, ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa Alzatechu. Dneska se spolu podíváme ne na jedny, ale na 4 sluchátka od Sony na ideální poslech do vašeho obýváku. Tak jo, máme tady 4 sluchátka, všechny od Sony, všechny jsou bezdrátový. Tyhle ty první 3 modely jsou radiofrekvenční, to si povíme, co znamená za chvilinku, a ty poslední jsou klasické digitální bezdrát. Všechny jsou ale dělaný tak, abyste si je připojili k televizi, ke konzoli, k Blu-ray přehrávači, zkrátka k čemukoliv, co je v obýváku. Jsou zkrátka tak udělaný, jsou pro lidi, jako jsem já, kteří si rádi třeba v 1, ve 2 ráno pustí film, a vzhledem k tomu, že bydlíte v malém bytečku a máte hromadu sousedů, tak si zkrátka přes soundbar nebo 5-jedničkový domácí kino nepustíte nějaký střílečkový film úplně mega nahlas, že jo? Takže potřebujete sluchátka, se kterými si můžete sednout na gauč, v klidu si posedět, budou držet signál, budou znít skvěle a pustíte si třeba ten film nebo si zapnete konzoli. Radiofrekvenční sluchátka neboli RF sluchátka fungují asi, jak byste hádali podle názvu. Jsou to sluchátka, které fungují asi jako třeba vysílačka. Máte tady nějaký vysílač, nějaký přijímač, co jsou ty sluchátka, naladí si nějakou frekvenci, na který drží, ta stabilita je skvělá. Dosah ten mají taky skvělý, píše se tady 100 metrů na každých z nich, takže to si potom taky vyzkoušíme v praxi. A co se týče kvality zvuku, tak ta mě opravdu překvapila, nejenom na těch 3, ale těch posledních sluchácích, to je kapitola sama o sobě, ty jsou naprosto senzační, ale o tom až potom. Překvapilo mě, jak moc dobře dokážou znít sluchátka, které fungují víceméně jako vysílačka. A takhle to zní docela jako bezdrátový sen, co? Ideální dosah, skvělá kvalita zvuku, stabilita, výdrž na baterku a tak dále. Má to nějaký nevýhody? Má to nějaký nevýhody. Sám jsem je pocítil, máme tady sluchátka od 1000 až po 2500 korun, s tím, že, jak jsem říkal, ta kvalita zvuku je senzační jak u těch za 1000, tak u těch za 2500. Na tom se nic nemění. Co se ale mění, to je, jak zvládají ruchy. Víceméně všechno, co vyzařuje nějaký elektromagnetický záření od televize, rádia, fénu a tak dále, vám může narušit spoj mezi sluchátkama a vysílačem. V praxi to znamená, že tyhle ty sluchátka vezmete, nasadíte je na hlavu a už po zapnutí slyšíte šum. Je ho tam docela dost, je ho tam hodně, hodně moc a nemyslím si, že to jsou sluchátka dělaný pro nějaký náročnější posluchače. Do toho všeho se čas od času stane, že uslyšíte Mareše v rádiu nebo začátek Ordinace v Růžové zahradě, zkrátka chytáte i signály sousedů, takže ideálně bydlet někde samotný. Tyhle ty druhý sluchátka jsou na tom podobně, ale už trošičku líp. Toho šumu tam není tolik a taky čas od času chytnete nějaký to zarušení. Nejvíc jsem byl ale spokojený s těhletěma, s tím posledním modelem, který mi připadal jako nejvhodnější pro nějakého náročnějšího uživatele. To podání zvuku je senzační, ten šum tam sice je, ale úplně na miniaturní úrovni. A ve chvíli, kdy zapnete konzoli, film nebo něco, tak zmizí a už ho neslyšíte. Což mě přivádí k tomu, že tyhle ty sluchátka bych si sám osobně k televizi, ke konzoli do obýváku pořídil. Ale tyhle ty dvoje si myslím, že je ideální dárek pro babičku, pro dědečka. Zrovna nedávno mi kamarád psal a říká, hele, potřebuji nějaký bezdrátový sluchátka pro babičku. A já, proč, jako, co se děje? A on, že jako začíná hluchnout a že to štve sousedy, že má televizi hrozně nahlas. A tak mě napadlo, tohle je vlastně úplně ideální dárek. Koupíte sluchátka za 1300, za 2000, s tím, že tyhle ty jsou asi o trošičku lepší, protože už mají nějakou dokovací stanici, tyhle ty by si musela babička připojovat sama k nabíječce. Přijdete k ním domů, namontujete to, ukážete jim, jak se s tím dělá, budete za neuvěřitelně chytrého vnuka, který všechno zvládne a dokáže, babička bude vděčná, dostanete nějakou almužnu, dostanete buchtičky se šodu a podobně a půjdete domů spokojený. Ideální dárek, naprostá paráda. Tyhle ty sluchátka v oboje sice neúplně ideálně izolují ty šumy, ty různé ruchy. Po ergonomické stránce to asi nejsou úplně nejpohodlnější sluchátka, ale audio z toho je senzační, drží na signále. A tenhle ten model nejenom, že má o 5 hodin větší výdrž, ale zároveň pokud se babička sundá a dá se do dokovací stanice, tak se sami vypnou. Tohle je naprostá pecka. Když bych měl nějak rozebrat, popsat to podání audia, tak mě upřímně překvapilo, jakým způsobem zní. Jsou to sluchátka spíš středobasová, na ty výšky se tolik nehraje, ale jsou neuvěřitelně sytá. Ten zvuk je hutnej a osobně bych to přirovnal spíš k nějakým herním sluchátkům, než k poslechovým. A pořád tady čtu, že ty sluchátka mají dosah až 100 metrů, takže já si myslím, že bychom mohli vzít jednotlivý ty sluchátka,
nechat vysílače tady na stole, vzít si kameru a pojďme si vyzkoušet, jestli to, co se píše na krabičce, je alespoň z části pravda. Tak jo, první model už hraje, že nekecám. Vezmeme si ho na hlavu a jdeme se projít na druhou stranu chodby. Tak jo, jsme tady u kuchyňky, v polovině cesty to začalo tak trošičku prskat. Teďka mi to třeba vypadlo úplně, už to nehraje. A na druhou stranu se podívejte, jak daleko jsme. To si myslím, že je docela super. Tak zase se připojili, pořád hrajou, si myslím, že je docela super výkon na takhle levný sluchátka. Tak jo, jsme na konci chodby a je to víceméně úplně to samý. Jsou tam i větší výpadky, i menší výpadky. Teďka mi to vypadlo třeba úplně. Myslím si, že mezi prvním modelem a druhým modelem v tom dosahu moc velký rozdíl není. Tak jo, došli jsme až nakonec a oproti prvním dvěma modelům žádný výpadek. Pořád čistý zvuk, pořád drží, žádný šum, nic. To je pecka, tak tohle je super. Schválně. Tak to je super. No a teď se dostáváme k závěru. A to je tenhle ten klenot. Jsou to Sony VHL600 a z těch sluchátek jsou asi nejdražší, asi určitě. Mám pocit, že stojí nějakých 7,5 tisíce korun. Jsou to digitální bezdrátová sluchátka, ale svou stavbou, tím jak vypadají, tím jak jsou zkonstruovaný a tak dále, tak je jasný, že jsou udělaný stejně jako ty radiofrekvenční, což znamená, že máte nějakou vysílací stanici, kterou máte třeba u televize. Ta zároveň funguje jako dokovací stanice, která nabíjí ty sluchátka a jednoduše si je stejně jako ty ostatní zapojíte do konzole, do televize a posloucháte. Jsou to digitální bezdrátová sluchátka, takže dosah jenom 30 metrů. Já jsem s tím neměl problém, měl jsem je v jedné místnosti, mohl jsem si s tím odskočit na záchod, za roh, takže to zvládali i přes stěnu. Tak a úplně vypadli. Došli jsme, tamhle je studio, tady je výtah, tamhle za mnou je kuchyňka, takže jsme došli sotva tak do poloviny cesty a už mi pípají, už se nepřipojej. No takže těch 25-30 metrů podle mě bude pravda, no. Ale hrajou senzačně. Jdeme zpátky. Zároveň je tady velký rozdíl v tom, jak dokážou izolovat okolní ruchy. Tady k žádným ruchům prostě nedochází. Žádný šumění, žádný výpadky, stabilita je senzační. A co mě hodně překvapilo, tak je podání zvuku, který se nerovná těm posledním radiofrekvenčním, ale je hodně podobný. Je teda sytější, silnější, čistější, ale hraje dost podobně. Taky jsou středobasový, ale v té ceně se to odráží, vyloženě slyšíte rozdíl, jsou hutný, jsou čistý, hrají naprosto fantasticky. Do toho mají virtuální 7-jedničkový zvuk a několik modů, z čehož nejvíc mě překvapil asi ten cinema mod, kdy jsem čekal nějaký nahuštění, nabůstění a tak dál a přišel opravdu stejný zážitek jako z kina. Vemte si, že sedíte v té sedačce a je to, jako kdybyste slyšeli repráky okolo sebe. Bylo to senzační. Nejvíce mi ale líbil ten standardní mod, kdy, když se mi poprvé rozbalil, tak jsem si pustil takovou tu koncovou scénu z Avengers Endgame, kdy se poprvé zase sejdou po té době, jakmile spoiler alert ožijou, ale už jste to asi mohli vidět, a začne hrát ta epická muzika a Kapitán Amerika je všechny svolá, tak z toho mi nabíhala husina. Opravdu jsem netušil, že jednou zažiju to samý, co v kině se sluchátkama. Naprostá bomba. Jo, a málem bych zapomněl ještě na jednu funkci, která se mi opravdu líbila, a to je možnost připojit více sluchátek k jedné stanici. Což znamená, že kdybyste se rozhodli pořídit tyhle ty lepší sluchátka, taky třeba babičce, tak můžete potom dokoupit ještě jedny a připojit tak oba k jedné stanici najednou, takže můžou poslouchat dohromady. To je podle mě naprosto super. Tak, a to by byly dnešní sluchátka od Sony, bezdrátový k televizi, ke konzoli, k Blu-ray přehrávači, k filmům a tak dále. Máme tady ty tři radiofrekvenční s tím, že pro mě to bylo docela překvapení, moje první zkušenost. Jak jsem říkal, tyhle ty dva modely, ideální dárek k narozeninám nebo na Vánoce pro babičku a dědečka, který nedoslýchávají a chtějí si svůj oblíbený seriál pustit naplno, aby ho slyšeli a aby je neslyšeli sousedi. To je naprostá pecka, to by se jim mohlo líbit. Pokud byste chtěli radiofrekvenční sluchátka pro vás k televizi, ke konzoli, tak tenhle ten model můžu jedině doporučit. Ale pokud si chcete váš oblíbený epický film vychutnat v té nejlepší kvalitě, tak tohle byla naprostá senzace a hodně špatně se mi budou vracet. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet a lajkovat. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Zatím mějte se. Čau, čau.